30. mája sa na Holičskej Šibenici objavili ďalšie pozostatky. Tento výskum začal v roku 2022. Štvrtá etapa archeologického výskumu odhalila 4 kostry. Celkovo už teda bolo objavených 13 ľudských pozostatkov. Štvrtá sezóna archeologického výskumu Šibenice v Holiči priniesla opäť zaujímavé výsledky. Najzaujímavejšie výsledky sú teda objav ďalších 4 pozostalých, ktorí teda priamo skončili na Šibenici. Za taký závažnejší nález možno považovať objav pracky bronzovej, na ktorej boli teda kúsky textilu. Tento nález budeme teda patrične konzervovať, vyhodnocovať, to znamená, že by nám teoreticky mohla bližšie povedať niečo o povedzme období, v ktorom sa ten konkrétny mŕtvy, ktorý tú pracku mal na panve, sa napríklad dostal na Šibenicu. No ale aj tie ďalšie kostrové zvyšky, myslím si, že po detailnejšej analýze, antropologickej analýze alebo nejakými ďalšími modernými metódami by určite prispeli k viacej teda prehlbeniu poznania o popravách na, možno na celom Záhorí alebo blízkom okolí, aj mesta Holíč. Pozostatky pomáhajú výskumníkom okrem množstva iného odhalovať aj typy poprav, ktoré sa na Šibenici vykonávali. No, co se týče výkonu jednotlivých typů poprav na šibenicích tohoto typu celkově v té střední Evropě, tak právě trest smrti oběšením, což je případ právě toho nálezu, který teďka zpracováváme, byl nejtypičtější. Vykonával se obvykle na krátké oprátce, tedy ti oběšenci končili velmi nízko pod tím šibeničním břevnem a pokud někdy vůbec dojdeme k nějakému nálezu, který k tomuto výkonu popravě svědčí, tak se jedná o zlomenou kost jazylky. Bohužel na tomto popravišti jsme tu zlomenou jazylku ještě nenašli, ale na dalších vytěžených lokalitách už tento nález proběhl a my doufáme, že i v tomto případě se nám to potvrdí, protože tu oblast právě s tou jazylkou jsme zatím ještě neodkryli. Že je to moje zbožné přání. Další typ popravy, který se tady typicky vykonával, byl trest stětí, to už máme potvrzeno, protože přinejmenším jedno z těch těl, které jsme už vyzvedli, tak má velmi typickým způsobem přeseknutý krční obratel právě tím popravčím sekem horizontálního typu a ten právě teďka podlehá nějakému zkoumání. Další typ poprav typických právě pro tu střední Evropu bylo, dejme tomu, lámání kolem nebo narážení na kůl, ale pro tento typ poprav jsme tady zatím žádné známky nenašli. A co se týče uložení těch ostatků, těch odsouzených na popravištích, to je poměrně typická záležitost opět pro tu střední Evropu. Bylo to v podstatě součást toho trestu, protože ti lidé nejenom, že byli tedy zbaveni života, jako v rámci svého trestu, ale navíc byli ještě pochováni způsobem, který neodpovídal tomu křesťanskému pohřebnímu rituálu, tedy byli nikoliv pohřbeni do posvěcené půdy, ale zahrabáni na nečestném místě, tedy zahrabáni na popravišti. Zcela výjimečně, v podstatě jako blahovůle soudu, se ta těla těch popravených vydávala rodině, ale případ těchto nešťastníků, které právě vyzvedáváme, to nebyl. Ti byli právě typicky zahrabáni dehonestujícím způsobem na tom popravišti, aby de facto ani potom po té popravě, po té smrti nemohli najít vlastně klid. Výskumníkov ešte čaká úplné odhalenie kostier, ich čistenie a následné skúmanie. Tak tieto nálezy vlastne sa najprv musia všetky spracovať, musia sa podrobiť analýze a po spracovaní a vyhodnotení vlastne skončia v múzeu. A budú prezentované, čo aspoň dúfame, že budú prezentované. Dúfame, že nasledujúce výskumy pomôžu odhaliť nielen kus z holičskej histórie, ale i priblíženie súdnych procesov či výkonov trestov odsúdených.